Hledáte ke koupi byt, ať už vlastnímu bydlení, nebo jako investici k následnému pronajímání? Líbil by se vám jednopokojový byt v Karvinách? Pokud ano, na jméno je Roman Kita, působím jako realitní makléř a možná právě pro vás mám tuto zajímavou nabídku. Vítejte na ulici Borovské. Jedná se o dispozici 1+1 ve druhém patře nízkopodlažního zatepleného domu. Vytápění i ohřev vody zajištěn dálkově. V bytě tedy není žádný plynový kotel, karma nebo přímotopy. Byt již prošel designovými úpravami, případně je připraven k rekonstrukci dle představ nového majitele. Jako benefit můžeme označit skutečnost, že i když jde o družstevní vlastnictví, je zde možnost převodu do vlastnictví osobního, a to bez doplatku. Tak co říkáte? Je to právě tento byt, který hledáte? Pokud ano, jsem tady pro vás. Do té doby se mějte hezky a nashledanou.